Jmenuji se Miloš Hrma, proto jméno se mi často smáli, ale jinak jsme byli slavná rodina. Náš pradědeček Lukáš jako vojenský tambor bojoval v Praze na Karlově mostě a jak tam studenti házeli po vojsku dlažební kostky, pradědečkovi přerazili nohu tak šikovně, že od té doby bral rentu, zlatku denně. Nic nedělal od té doby, jen si denně kupovala láhev rumu a paklík tabáku. Takový štěstí, Miloši, jen považ. Máš uniformu. Zase to v rodině někdo někam dotáhl. Můj děda Vilém byl zase hypnotizér a celé město vidělo v jeho hypnotizování touhu co nejvíc se flákat životem. Musíš se snažit dávat pozor, aby se ti vlaky nesrazily. Celé město nám bude zase závidět. Můj otec jako strojvedoucí je od svých 48 let v penzi a občané šílejí závistí, že tatínek je zdravý a jistě ještě takovou penzi bude brát 20-30 let a přitom nemusí nic dělat. Až vyjdeš poprvně na peron, tak si od té doby pokaždý navždycky uvědom, že jsme slavná rodina. Božinku, tobě to sluší, Miloši. Pradědeček Lukáš si za svou rentu denně kupoval láhev rumu a 2 paklíky tabáku, ale místo, aby seděl doma, chodil tam, kde se lidé dřeli a tam se dělníkům poškleboval a tak každý rok někde pradědečka Lukáše zbyli. V roce 1930 se pradědeček chlubil před kameníky, kterým zrovna zavřeli lom a ti jej zbyli tak, že umřel. A děda Vilém, když Němci překročili v březnu naše hranice a pronikali směrem na Prahu, jediný náš děda šel Němcům vzdorovat jako hypnotizér, zadržet pronikající tanky silou myšlenky. Ruce měl napřažené a očima stříkal Němcům myšlenku, obraťte se a jeďte naspátek. A opravdu ten první tank zastavil a celá armáda zůstala stát, ale potom se tank rozjel a děda neuhnul a tank jej přejel, uskřípnul mu hlavu a už říšské armádě nic nestálo v cestě. A já jsem udělal dopravní kurz a bude ze mne pan výpravčí a celé město ví, že chci být výpravčím jen proto, abych jako mí předkové nic nedělal, stál s plácačkou na peronu a celý život dával ručičky od práce, zatímco ostatní musí dřít a dřít a dřít. kluci moji, děťátka moje májoví, jen si berte, ty jsi divok. Koťátka moje okřídlený, berte si zrníčko, to je od paní Hraběnky, chutná. Kluci, papejte. Ty kluku Deza, to ti chutná, viď? Jen si ber, no jo. Ale Hrma Miloš se hlásí přednostovy stanice. Vítám tě, Miloši, pohov. Tvůj tatík byl nejlepší strojvůdce na oblasti našeho ředitelství. Za jízdy vyhodil topiče z vlaku. No kuřátka moje, pojďte sem, holoubátka, lítejte, no, vemte si zrníčko na té kluci. Synáčku, taková stanice, to je selský statek, docela uzavřený. Dvoje vrata se otvírají, zavírají, jináč je zavřeno. My máme vjezdová, odjezdová návěstidla. Jináč je zavřeno. Jo. Tak proč máš vjezdové návěstidlo v poloze volno? Pane Novák, víte, že jsem myslel, že to vyrovnáte? Hodiny ale krásně bijou. Ahoj, Mášo. No tobě to ale sluší. Tobě to taky sluší, Mášenko. Jako řemel. Tak ta tvoje holka asi je... hodná. Hodná. To je každá. Ale co jinak? Paní Hrabinko, přednosta stanice se vám hlásí. Pane přednosto, potřebovala bych 2 vagony na jateční dobytek. Krmiva ubývá, tak musím jalovičky odprodat. Ovšem mravy v našem kraji upadají a upadají. Kostelní lhotě se musí znovu vysvětit kostel. Smělstvo za oltářním obrazem. To je ženská. Vidíte ty nohy? To snad ani není ženská. To je sen. Ta se nade mnou naklánět, zatemnila by mi celý svět. 1 vagon, ale ať má v pořádku kruhy, musím odprodat i bejčky. Ale snad se nebojíte koní. Paní Hraběnko, já bát se koní. Sloužil jsem s hrabětem Chodkem a knížetem Silvou El Torres. Bon, příště nepojedete na zámek kočárem, ale pošlu vám tohle hřebce. Miloši, já ti měl krásný sen. Žena? To je ozdoba přírody. Teďka akorát pošle paní Hraběnka 2 bedny piva a flašku kořálky. Zdálo se mi, že jsem se proměnil ve vozejk. Paní Hraběnka mě držela za vojku a rejdovala se mnou do magacínu. Aby teprve jste koukal před válkou, když jezdil kníže Pán. To byla paráda. Přednosta ten vždycky nechal natáhnout koberec od vagonu až na peron. Všechny penzisti přišli v uniformách. Všecko to salutovalo. No a odpoledne ze zámku vždycky přijel vozejk plnej. Samá kořálka, pivo, víno a ty bášty, co teď. Ha. A co ta tvoje holka, pochlup se. Ty hodiny ale krásně bijou. Aby neřezali v rozkroku, trošku to povolíme. Takový inspektor drah, kterým budete, to je to samé, jako byl za Rakouska na vojně, Majvar. Přesně tak. Ale mistře, nezapomeňte na rameno, mám ho kratší. Ovšem inspektorskou zahrádku, tu hvězdu zlatou s flitrem, obšitou zlatým krumplováním, tu mi přišijete jenom zlatou nití. Dále. Pane přednosto, ten dobytek pro Hraběnku budeme vagonovat na 5. kolej. Na 5. Ale za prvé dobytek pro paní Hraběnku. Za druhý ty boty vyčistit. A za třetí se nebavím na peronu s konduktérkou. Pamatujte na svůj stav, člověče. Budete výpravčím. Ovšem z výpravčího hubičky si příklad neberte. Máte 10 let zaražený postup. A proč? Je sama ženská. Takový příklad tady ve mně máte. Dobrý den, přátelé. Situace našich armád bojujících za blaho všech národů Evropy, ať už chtějí nebo nechtějí, situace je krom obyčejně příznivá. Tady jsme sice byli nuceni ustoupit, ale tady se naše armády takticky stáhly z Pobaltí. Tady ten krásný taktický ústup od Dněpru k Dunaji. Tady jsme takticky ustoupili Američanům až do Belgie. A tady ten mistrný taktický tah v Itálii. Ale proč? Správně. Proč? Protože nepřátelé lezou do pasti. Co pak to nevidíte? Dávejte dobrý pozor. Tady se vylodíme nepříteli v týlu. Tady Rusům, do Kavkazu z Turecka a do Petrohradu ze Švédska. Tady obejdeme nepřítele a vylodíme se na Sicílii a tady znovu v týlu Američanů ve Francii. A máme je v pasti a poženeme je ze dvou stran. A proč? Protože abychom se všichni měli dobře. Hm? Proto jsem taky přijel. Tady mi podepíšete prohlášení, že berete na vědomí, že kdyby ve stanici někdo jenom opominul svoje povinnosti, takže ví, že na to je 10 let. Za přitěžujících okolností, doživotí i smrt. To se nedá nic dělat. To jenom pár českých šovinistů si myslí, že zvrátí chod dějin. Ale vůdce to s námi myslí dobře i s dobrými Čechy. A věří na prozřetelnost, která nás neopustí. Kde je to? Kde je razítko stanice? Zvlášť bedlivou pozornost musíme věnovat ostře sledovaným vlakům. Ano? Tak. Já bych snad měl jít se oblíknout. Ne. Když se bojuje o konečné vítězství, na šatech nezáleží. Parádu si necháme až na vybojovaný mír. A proč? Pro slepičí kvoč. Ale ne. Správně se ptá, je mladý. Proč? Abychom zachránili civilizaci. Proč? Protože si to vůdce přeje a basta. My se ale musíme mít rádi, protože se v tom vezeme spolu. Jasný? Shledanou, přátelé. Sestřenko pana výpravčího, máte tak krásná ouška. Na těch by se krásně výjímaly butóny. Vážně? Hm? Tak se mi o nějaké postarejte. A jakou znáte další anekdotu? Maxi! Jeden řezník nosil zjatek kravský lemínko. Protože byla prohlídka v bráně, tak si je nosil v poklopci. Poklopci. A jede v tramvaji a vedle něj sedí dáma, kouká se a povídá, pane, něco vám kouká z poklopce. Jo? A ten pán veme nůž a to lemínko si uřízne. A povídá, to nevadí, já mám ještě 3. A co to dáma? Omdlela. Ale přednost ta anekdota se teď ale vypráví jináč. Všecko je v pořádku, ten řezník pronese to lemínko a sedí v tramvaji. Taky ta dáma vykřikne, něco vám kouká, pane. A ten řezník vytáhne nůž? A ta dáma zblende. Ani ne tak ta dáma, jako ten řezník. Který vykřikne, Ježíš Maria, to byl ten pravej. Pane přednost, je to 2-0 pro pana výpravčího bratránka. Ne, to se fakt stalo. Vážně. Ano. Napijte se. Děkuji. Na tomhle kričku, na tom by se výjímal náhrdelník. Tak Maxi! Ale pane přednost. Už jdu. Nebo křížek mezi dvěma lotry. Tak Maxi! Už jdu pořád! Maxi, jestli okamžitě nepřijdeš, já ti to ohřívat nebudu. Budu muset jít asi dolů. Musím ještě vypracovat elaborát pro direkci. Je to na svetr pro paní Hraběnku. Kdo se to tam tak směje? Sestřenka pana výpravčího. Je hrozný úpadek mravů. Paní Hraběnka se mi svěřila, že v kostelní lhotě znovu musí vysvěcovat kostel. To je ale tím, že nad lidma vůbec nic není. Pane výpravčí, já nevím, abych vám to řekl. Vám to šlo vždycky se ženskýma, tak jako se teď bavíte se sestřenkou? Člověče, já býval na ženský levě jako šalé. To je předvěc jasná. Jak dlouho to bude ještě trvat? 2 hodinky. Tomu chlapovi není nic svatý. Hrozný úpadek mravu. Nebyla ta polívka moc slaná? Nebyla. Jenže církev stojí na hliněných nohou. Toho králíka bych mohla udělat zapíkaného v těstíčku, co říkáš? Ale strhne sebou i toho, kdo do ní strčil! Lepší by bylo, kdyby Bůh zatroubil k poslednímu soudu a udělal všemu konec. Armageddon! Armageddon. Sodoma Komora, mravní pánno. Miloši, teďka je pauza. Pojede jenom pár vlaků sem, pár tam. Já jako tramvaje. Tak to vem za mě a služ mi věrně. Já budu stejně uším a s tebou. Hledba erotického století Armageddon! Nasouc autorů pornografických knih! Pryč se zrůdnou obrazotvorností mládeže! Pořád tě slyším, Miloši, děláš to dobře, ale na telegraf si zapomněl. Ahoj, Miloši. Ahoj. Já jdu ze služby, tak jsem přišla za tebou. Ano. Já už jdu. Mášo? Já už musím jít. Přetrhli! Moje přednostenský rakouský kanapé přetrhli. Vejpůl! Ten chlap hnusná vidí na nebi jen samý prasárny. Poj! Kdyby na něm byla aspoň ta jeho kujebácká natura vidět. Tak rád se válí s těvkama v čekárně a ne na kanapy svýho přednosti. Kruci dál! Já ti dám úžasná. Dobré jitro, chlapci. Všechno v pořádku. Stanička, jak má být? Veselo, veselo, veselo. Ale služba především. Rozumíme? Jaká je ta tvoje holka? Hodná. Počkej. Počkej! To není všechno. Jaká je v posteli? S těma sestřičkama tady zatím zůstane. Hlavně výtopno nemá lokomotivu. Sestřičky. Milosrdní Doroty to jsou. Jak ty Němci vodají dobytek, to je hrozný. Polovička je mrtvá, dobytek je ozřivý. Viděl jsem, jak jedný krávě viselo mrtvý tele od zadku. A už mělo. Němci jsou prasata. Ten dobytek to cítí. My jsme nakládali bejka, ten vyváděl. Já jsem myslel, že ten parchat nám rozseká sajtny. Tak jsem vzal nůž a na dvoje hrápnutí jsem mu vypích oči. No, bejk byl jako beránek. Vezli 3 vagóny skoro pomřelých ovcí. Jedna druhý hlady spásla koží. Němci jsou prasata. Oh nein, nein. Das ist Kostovrat. Kostovrat? Ja. Na Chilovici ist noch weit. 5 Kilometer. Direkt diese Richtung. Ah, danke. Also gehen wir. Ja. Pojedeme spolu ke strejčkovi. Já mám volno. No jo, Mášenko, ale já mám volno až večír. To nevadí, tak večír. A budeme tam spát. Prosím blíž k sobě, tak. A hezky polipte se, tak. No, pane, to byla krásná pusinka, tak. A teď se hezky usmívat, prosím. Dívat se sem, ano, usmívat se, malý okamžíček. Tak. Prosím, a zamávat. Tak, v pořádku, děkuji pěkně, prosím. Další. Další, prosím. Tak ještě tu, no, prosím, trochu, tak. To je v pořádku. Tady ty záda, ano. Tak, pořádku, tak. Prosím, pozor na ten ocásek, je křehký, ano? Tak je to v pořádku, prosím. A usmívejte se pěkně, ano? Usmívat se. A trochu vypnout tu hruď. Tak, v pořádku, děkuji, prosím. Tak, prosím, půjdeme na to. Prosím, a další slečna. Tak, hezky opatrně tady po těch skutkách. Prosím, abyste si nezlobila hlavu. Prosím, teda, prosím. O, prosím, já si vás naaranžuji, prosím, až tamhle nakonec, prosím, až úplně nakonec. Tak, pozor na hlavičku, tak, je to v pořádku. A teď ruce, tak, teď se na to podívám, no, tak je to v pořádku, prosím, trošku ty vlásky, tu taštičku si schovejte a zoubky ukázat, hezky zoubky, ano. Ano, teď je to hezký a v pořádku, prosím. A můžeme si to zaostřit. Tak teď bych prosil trochu klidu, ano. Ne příliš se hýbat, tak. Ta v tom zeleným se bude trochu usmívat, ano, slečná, kdyby byla tak laskavá. Ano, tak. Pojď se mnou. Tak v tom fialovém kousek napravo, prosím. Tak, to je v pořádku, ano. Tak, teď bychom to měli všechno. Děkuji. Teď už vím, proč maminka nechtěla, abys dělala u strejčka fotografku. Strejček je sprosťák, ale dobrý. Sice stále ještě zuří válka, a naopak si teprve dnes my náležitě uvědomujeme, že nejkrvavější část válečného dramatu je dosud před námi a že to budou chlapci které čeká kteří ti plnou silou na západě Evropy. Přece se nám již všem zcela jinak dušná. Všichni však bylo tuto dobu zcela zřejmo, že vítězství národů bylo redukováno jen na otázku kdy. A tato otázka dosud čeká na svůj definitivní odpověď. Co když se vejde? Je to vědomí jistoty, že tato válka není bojována nadarmo, že prostupují jednotlivce i národy a tato jistota mění celou mezinárodní atmosféru. Je to hluboký pocit oprávněného přesvědčení, že mezinárodní fašismus bude nejen poražen, ale že stará politika reakce, která má na svědomí nynější hrozné utrpení veškerého lidstva, již nikdy více nebude mít sil, aby začala svou zrádnou hrůzu. Právě ve chvílích, kdy Rusové začali předloni drtit Němce před Stalingradem, angloamerické Rusy z výzkou osu severní Africe rozletěli se opět v žádných právě reakce, aby pro evropský lid stali nová polka, až mu spadnou nacistické pokoje. Zlověstná politická mračina ještě znovu stávala v Evropě, byla rozmetána a byla počistá lidství. Počkej. Je tě všechno slyšet? Tak stojíme dnes na prahu nového věku. Začíná se budovat nový svět. Prozatím teprve politický. Neznáme ještě jeho obrysů, ale za to víme, že bude spočívat národní a individuální svobodě, rovném právu a spravedlivější hospodářský základ. V těchto chvílích je také o naší věc. Proto je potřebné přispění každého jedince. A proto každý řádný, dobrý, český člověk nemůže stát stranou našeho velikého a svatého zápasu. Proto si navzájem musíme práci usnadnit a vyjít všude bratrství stříc. Svornost nesmí zůstat jen na rtech, ale jevit se i v činech, neboť slova ve skutku jsou mrtvé. To je i příkazem pravého sokolského bratrství, které neustupuje jen v jedné věci. Bojí za pravdu. Jinými pravdy zbývží boj za spravedlnost pro náš národ a zhostili jsme se čestně svých povinností tvách nejhorších. Zůstali jsme věrní odkazu našich bojovníků a vydržíme věrně se svým národem až do oné slavné chvíle, až svoboda se do všech jeho krajů navrátí. Kde máte slečnu? Na to slečnu. Vy sebou opravdu nemáte slečnu? Ne. A nepotřebujete? a za hodinu musíte pryč. Ježišmarja! budeš tak dlouho koledovat, až ti nasekám na holu. Já jsem ti slíbil, že dostaneš na holu. Ježíš Maria. Takže, pane doktore, já už nejsem vůbec žádnej muskej. A už ani nechci bejt. Protože pro mě je všechno na světě strašně těžký, zatímco pro ostatní je to hračka. Zkrátka, když mělo dojít k tomu, tak jsem zvadnul jako lilium. Jste zdravý jako Bůh. Až moc zdravý. Když je mladý člověk moc zdravý, tak trpívá. Ejakulácio precox. A já to měl taky. To jsou nervy. Jste jenom přecitlivělý. Musíte si uvědomit, že to jsou všechno věci zcela běžné, přirozené, normální. A že je třeba postavit se k nim věcně, lhostejně. Dobrý den, pane strážmistr, takhle mi holka přišla ze služby. Podívej se, okaž ten zadek. No, musíte mi hned sepsat protokol. Podívejte se. A tohle ji udělal výpravčí Hubička a ve službě tohle. No, podívejte, co pak je to možný? Já bych ti hned jednu střihla, holka pitomá, tohle si nechat líbit. Musíte mi, pane strážmistře, ten protokol sepsat, já to tak nenechám. Podívejte se. Tuhle barvu vyrábí firma Pelikán a ta týden nepustí. Matko, pojedem s tím na okresní soud. Jenom nesmíte přitom moc myslet na to. Myslete raději na něco úplně jiného, Miloši. Na fotbal třeba. Myslete na fotbal a hlavně, ať vás do lásky, jako do techniky lásky zaškolí nějaká starší, zkušená žena. Tak jsem ji vzal pod krkem, ne? Trošičku jsem přimáčknul a pak už ani nepípla. Ale nechtěl zabít, já už si normálně nekradu. Pak přišel soused. Miloš, pane, já mám důkaz, jak mi holka přišla ze služby. Podívejte se. Ona dělá telegrafistku v té stanici, co ten Miloš Hrmu si podřezal žíly, víme? A takhle si přišla. Má zadnici plnou razítek. No, tak to vypadá. To je pěkný, co? Něco takového jsem ještě neviděl. To jste si vymysleli nějakou novou společenskou hru, víte sečno? To se vám stalo při nějakým kamarádským skotačení. Ano. Zavříš ho, chlapa, jednoho, to by si zasloužil. No, prosím, milá paní, to není záležitost pro soud. No, ale můžete si stěžovat, ředitelství státních drah. To je tak záležitost pro disciplinární komisi. Ježišmarja, tak se podívejte, prosím vás. Víte, vyloženě pro kriminál. Tohle to vypadá. Dobrý den, já jsem nějaký Miloš Hrma ze staničky. Hraus! Záškolák Miloš Hrma ze staničky Kostomlaty se hlásí. Tak, mladý muži. No nezlobte se, že jsem křičel, ale musíte se umět hlásit. No co pak? Ejakulatio praecox, říkal pan doktor Brabec. Pěknej švajneraj. Ale můj milý Hrmo. No, jen se podívejte. Mládenci sotva odrostlí Hitlerjugend bojují za novou Evropu. Za lepší zítřek. A co dělá vaše rodina pro Evropu? Váš otec leží na kanapi už kolik let a že by mohl klidně dál sloužit říši. Váš dědeček hypnotizoval naše tanky osvobozující Prahu. Mládí Německa prolévá krev na bojištích a záškolák Miloš Hrma ji prolívá v hodinovém hotelu do vany. Ale já s váma zatočím. Víte, že na vás můžu podat žalobu pro sebezohavení s úmyslem vyhnout se službě pro ochranu říše? Taky by to mohla být sabotáž. No tak co? Co mám napsat do hlášení o tom vašem případě? Kdybyste dovolil... Ale já tu nejsem na to, abych scháněl lehký ženský. Já jsem tu snad na jiný věci. Ale já jsem... Hraus! Vítám tě, Miloši. Vítám. Pěkně jste naši staničku proslavili. Pěkně. Takhle ze svýho přednosti stavujete kůži. Miloši, co se to s tebou stalo? Lukáš. A doktor Brabec mi říkal, jestli by mě nezaškolila nějaká starší ženská, tak jsem si myslel, jestli byste náhodou o nějaký nevěděl. Já nevím, Miloši. To musíš sám. A co vaše paní? To teda tu mám pro sebe. No ne, já jenom, jestli by mi neporadila. Já vím. A skončí to razítkováním. A pan doktor Brabec mi říkal, abych si sehnal nějakou lehkou. Nevěděl byste o nějaký, co by mě zaškolila? V čem? Lehkou. V jisté chvíli je každá ženská lehká, víš? Ale to musí vyplynout. Pak jí o to takhle říkat. Se poleká i slečna s bárou. A sestru nemáte? Miloši. Já vím. Nikdy nepochopíte. Důstojný pane, vemte to jako zpověď, já jsem vám chtěl říct. Přijďte na faru. Svatá církev je schopna vyřešit všechno. Všechno bude dobrý, jen musíte věřit. Církev svatá má už 600 let psychoanalýzu v malíčku. Jenom nevím, jestli to některá bude na sebe chtít vzít. Nevadí. Uložím to jako křesťanskou povinnost. Tak co, pane kníže? Malujete? Maluju. A co teď malujete, pane kníže? Teďka omalovávám moře z pohlednice. Ten dekl, na který to maluju, si dám do svěráku a omalovávám to. Ale nějak mám reumatickou ruku nebo co. Porád nemůžu dostat to pravý vlnobytí. Ten švunk moře. Pane kníže, já vám poradím. Tu pohlednici si dejte do svěráku taky, hned vedle toho deklu, jo? A potom si vemte štětec do ruky a nad těma vlnkama dělejte takhle. Takhle pořád nad tím vlnobytím, jo? A až ten švunk dostanete do ruky, tak je dělejte větší a větší, tak jak potřebujete, a rovnou je mázněte na ten dekl. To je báječný. Tak co? V noci na dnešek vyhodili partizáni ostře sledovaný transport tak šikovně, že spadl celý do propasti. I s mostem. Hlavní trať je teď zablokovaná, takže všechny vlaky na frontu budou jezdit tudy. Zítra ráno tady pojede nákladní vlak. 28 vagónů se střelivem. Všechno dostanete včas. Heslo Viktoria Freie. Ovšem ten nápad s tím švunkem moře. Už montují kolejnice. Za chvíli budou tady. Ve stanici odvezli všechno pokropili kulometem. Já to musím ohlásit. Musíme se kryt. Tady přistává všechna legrace. Miloši, vzal jsi to za mě. Do smrti dobrý. Hele, Miloši. No? Zítra naší staničkou projede nákladní vlak. Jo, a co? A my ten vlak máme vyhodit do povětří. No jo, ale čím? Neboj se, všecko dostaneme včas. A... Rozumíš, 28 vagónů munice v bedínkách. A za naší staničkou to vyletí do povětří na účet vesmíru. Takže... Teď zase budeme sledovat my náš ostře sledovaný vlak, že jo? Ale nejlepší by bylo stát na peroně a hodit to na prostřední vagón. Jenže to by nás bylo moc vidět. Hele. Zpomalíš mi ho. Až se bude blížit návěstídu, tak ho nech skoro zastavit a v poslední chvíli mu to hodně volno. Jo. Kolik začíná tabule u paní Hraběnky? 8:30, pane přednost. Děkuji. No, aspoň jsem si vyzkoušel koně z druhé strany. Já už se nezlobím, všechno jsem pochopila. Nech nám přijedej zase. Zítra? Kdy? Snad pozítří. Snad pozítří. Paní přednostová, nelekejte se. To jsem já, Miloš. Co pak je? Paní přednostová. Sedněte si. Paní přednostová, já jsem za váma přišel. Totiž já pojedu pozejtří za tou mou slečnou, za tou konduktérkou, víte? A ona určitě bude na mě chtít. Víte co? Nevím. Ale víte... Nedělejte, že nevíte, když to víte. Totiž já jsem muskej, ale vždycky, když mám dokázat, že ten muskej jsem, tak už zase nejsem. Doktor Brabec říká, že mám ejakulaci precox. Tak jsem přišel za vámi. Ale Miloši... Tak třeba teď zrovna jsem muskej. Zlobíte se na mě, paní přednostová? Ne. A neřeknete nic panu přednostovi, prosím vás? Ne. Ne. A nezlobíte se? Vídeňský profesor doktor Otto Greener prohlásil, že brambory obsahují mnoho škodlivých látek, které jsou lidskému zdraví nebezpečné. Zajímavé. Jmenuji se Viktoria Freie. Projede tudy zítra ráno. 28 vagónů munice v bedínkách. vzor. Můžu si tady někde zdřímnout. Snad byste mě tady nenechal samotnou. Nenechal, ale já jsem ve službě. Ale já se zeptám. Posaďte se. Jmenuji se Viktoria Freie. Němka? Čím jste? Artistka. Před válkou jsme měli pestrou paletu vzdušných atrakcí. A vy? Jmenuji se Miloš Hrma. Já jsem si podřezal žíly, protože prej trpím ejakulaci precox. Ale to není žádná pravda, protože já jsem sice zvadnul jako lilium, ale já jsem doopravdy mužský. Nač teďka myslíte? Na fotbal. Pan doktor Brabec mi říkal, abych přitom vždycky myslel na fotbal. Na ten náš klub, který teď hraje velice důležitý kvalifikační utkání. Tak zásněte. Ano? Buďte o ty lásky. Vy jste ještě žádnou neměl? Opravdu ne? Projel Poděbrady, za půl hodiny je tady. Hele, a takhle se to nařídí. Nemáš strach? Ne, já jsem nikdy nebyl tak klidný, jako jsem dneska. Úplně jsem se odstřihl od minulosti. Takhle. Tady si člověk odpočine. Kanape dvakrát přetržený. Zvíře se na to nezmotá. No tak. Kuřátka moje. Pojďte. Za 7 minut je tady. Kdo jde v té drezíně? Asi tradmistr, ne? Disciplinární komise zahajuje tímto vyšetřování proti výpravčímu Vladislavovi Chubičkovi. Kde je přednosta? Tady. Přednosta stanice se hlásí. To stačí. Já mám ve skříně novou uniformu. Tak vy jste se chtěl stát dopravním inspektorem? Chtěl. A co takhle pás housátka? Vy jste nechtěl? Nechtěl. Já bych se měl převlíct. Já mám novou uniformu ve Falmaře. Budete zapisovat? Ano. Dávejte dobrý pozor. Situace našich armád, bojujících za blaho všech národů Evropy, je kromobyčejně příznivá. Zdeničko svatá, je tohle vaše zadnice? Ano. Kdo vám tam ta razítka natisknul? Pan výpravčí Hubička. Tak nám vyličte, jak se to stalo. Sloužili jsme spolu na noční, já jsem si k půlnoci četla. No a že vlaky nejeli, tak jsme se nudili. A potom řekl pan výpravčí Hubička, budeme si hrát na fronty. A tak jsme si hráli. Všechno lítá, co peří má. Rána letí, dítě letí, čas letí, vlaky letí, voják letí, vteřina letí, smrt letí, všechno letí. Miloši, ahoj. Mašenko, počkej chvilku, já se hned vrátím. A já jsem pořád prohrávala. Nejdřív botičky, pak punčošky, pak blůzičku, košilku a nakonec i kalhotky. Ano. A kdo vám je stahoval? Pan výpravčí Chubička. A teď dávejte, Zdeničko svatá, dobrý pozor. Než vás pan výpravčí položil na stůl, nedělal na vás nějaký nátlak? Nevyhrožoval vám? Netlačil násilím? Ani ne. Sama jsem si lehla. Chtěla jsem si lehnout a čekat, co to bude dělat. A čekat, co to bude dělat. A opravdu nevyhrožoval? Netlačil násilím? Hm? Ne. No prosím. Není to zločin omezování osobní svobody. Ale je to zneuctění a zhanobení státního jazyka němčiny. Tak. Nejšlechtilejší krev Evropy jede na frontu, aby pro vás vybojovala mír. Nasazuje za vás životy. Krev! Ale jak vy se odvděčujete říši? Jeden tiskne razítka na zadek telegrafistky a druhý si podřezává žílik s nějakou holku. Víte, co jsou Češi? Smějící se bestie. Maxi! Inspektorská zahrádka je v prdeli.